Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Pán prstenů Bitva o Středozem jedničky. Já vím, že teďka jsem zanedbával, kromě toho, že jsem vydal video o tom, že ukončuju sérii Rome Total War, protože na rovinu je to tam, nebylo to mezi váma úplně oblíbené, to jednak. A druhá, mě samotnému tam ten postup trvá, nevím proč. Jestli je obtížnost nějaká extrémní, já nevím, žádnou jsem si extrémní nedával, hraju to tak normálně a přesto se mi to nějak pomalu táhne, takže jsem nejspíš, když vidíte tohle video, tak už jsem nejspíš vydal video o tom, že tu sérii ukončuju, protože ten Rome by byl na hodně dlouho, ta jednička určitě. No a nás tedy čeká tady Ciri Dungal, minule jsme dobili Osgiliath. Nějak jsem to tu uplácal, nevím jak. A teď toto bude asi ta nejzajímavější mise. Nahánění hobitů. Ciri Dungal guards a dark pass into the lands of Mordor. Shelob lurks in these cruel passages. Tak uvidíme. Já už si tuhle misi nepamatuju, hrál jsem ji asi jenom jednou. Jo. Já jsem jen jednou a už si vůbec nic nepamatuju z téhle mise. Jen vím, že je budeme nahánět z Berserky, to je všechno, co vím. Máme tady teda. No, nejhorší, že my nemůžeme praxi nic. Já nemůžu ani budovy na těžbu, jak tak koukám. Tu něco zajímavé? Něco, co by mi mohlo pomoct? Ne. Co mi určitě pomůže, je toto. Jo, počkat, tady ti skřetí dokonce stojí prachy. Co to máme teda udělat? Nakrmit, šelop skřety. Vypustí 10 úroků, fajn, mám. Ani nevím, kdy. Jeskyně by měl být v podstatě stejné. Jo, klub nám tady je absolutně neužitečný. To je starý posera. Horší je, že ti hobiti utíkají a já nevím, kde jsou. A mně se stalo, myslím, že už mi i utekli jednou. Jediný, kdo je dožene, jsou ti berserkři, no.
Problém je, že tu je víc než... Oni po nás chcou toto, že? Nevím, co tu dělat takové množství lidí. Ale slyšel jsem run, quickly run. Tu jsou hobiti a oni jdou... Kde je východ? Jsem jim východ je tady. Pojďte se ten bonusový. Kde jsou ti hobiti? Tu jsou. No. Jako ono se strašně špatně chytá. Taky nenadarmo tu máte proto tu kovárnu. Ono nejde o to zabít sama, ono jde o to zabít Froda. Těch jednotek to je fakt hodně. Nejhorší, že oni prostě zdrhají a zdrhají. Jo, a já se tam prostě nedostanu. Oni jsou teď tady. Jasně. Oni jsou tady a čekají teď. V tom případě stopneme dělání skřetu. Začneme dělat pořádný... ...množství... ...těch laborců. Akorát, vy se teda vraťte a pozbírejte poklady. Jako já opravdu nevím. Jako jestli oni tu teď... Jo, jestli oni tu teď budou stát. Tak je to jenom dobře. Jestli ne... Tak fakt nevím. Co určitě budu potřebovat, co učišníci teda. Nějací tež. Že je problém, já nemám prachy. Potřebujeme více pokladů. Jasně, skoro ti jsou na pusu, výborně. To tu vypadá dál. Pár pokladů to ještě je. We're under attack.
jako pro mě osobně tohle je málo oblíbená mise u mě. Ježišmarja, ty lučišníci zas neviditelní ze tmy. Já nechápu, jak to, že oni mají takovýhle rozhled. Já vidím kulový, pomalu. Jo, já pomalu nic nevidím v těch jeskyních. Ale oni vidí všude a mají brutální rozhled. Dějte se, co tu je všecko. Co je, že tu vidím? To je ten Notorec. Říká, že bych si mohl, kdybych na ní měl, tak bych si pavoučici mohl obnovit. Ale pavoučice mi opravdu je víc k neštěstí než k užitku. Jo, vidíte se, já než je vidím vůbec, tak já mám jednotky mrtvé. Protože já je prostě nevidím. A nejhorší, že já prostě musím jet. Co je? Co? Proč tu stojíte? Proč jste ho už nevytáhli ven? Kde jsi tu za ten poklad, ten tu byl? Já nevím, jestli tohle by si možná nebylo. Kur, tak do prdele s váma. Vy jste fakt tak... No, konečně, byl to tak těžký do prdele. Já tak nenávidím tohle. Tahle mise fakt mi přijde extra těžká i na easy. Ježiš, ty ještě žiješ. Otravný jak. Já vím, že já z těch skřety, co střílím, musím na tu vyhlídku a ideálně bych potřeboval je vylepšit. Po ty zápalu a střely. Já se ozvu, až se k tomu nějak přiblížím, protože opravdu toto je na dlouho. Tak jsem zvědavý, jak se mi teď povede, protože už jsem relativně blízko. Tentokrát jsem, musel jsem začít znovu, to asi vidíte. Bylo to třeba. Ty vole, kde se tu zase vzali? Hej, odkud oni ty jednotky furt berou, to jim furt chodí po sily?
Wake up! All Uruk warriors have been spawned! Jako já mám pocit, že jim chodí, no ty vole, fakt, že jo, jim chodí permanentní posily. To nemyslíte vážně, že ne. Jako to nevím. Kam jdete? Jo, jim chodí permanentní posily proč ne? To je super vědět, že jim chodí permanentní jednotky, no. To je fakt super vědět. Jako to by mě zajímalo teďka, odkud ty posily vlastně chodí. To by mě fakt zajímalo. Což o to, já je tady můžu zadržet, jo, ale to nebude na věky. Speciálně já se potřebuju do hajzlu dostat na ty dva posraný hobity. Já nechci, aby šli dopředu, já chci, aby... protože oni jakmile začnou zdrhat, už je nechytím. Já prostě potřebuji aspoň ty střelce sem dostat. Takže to je obíhání a obíhání, ty lombo. Jako dívejte se na to, oni jdou další. Robo, a jděte do prdele. Jo, a ještě k tomu úzké chodby, takže počty, že jo? Hrajou v náš prospěch. Ty lombo, proč jich je tolik? Jo, to jsem přesně trefil, jak jsem chtěl. Jak vidíte, že jsem se vykašlal úplně na mordorské skřety a šel jsem jenom čistě z kuruty. Tak pojď, jdeme do nich. Víc mě teď nezajímá. Protože já opravdu je nehodlám nahánět půl hodiny. Zabil ho by ty, ne? Ne, on tu je sám, aha. Pojďte zpátky, jdete. Tak, konečně.
Nemám tuhle misi rád. Nemám jí rád. A nejspíš jste viděli právě dokonale. Proč? Tak jsme našli jeden prsten. Hurá. The destruction of Middle-earth must continue. No, vidíte přímo, že na Minas Tirith ještě jít nemůžu, to je až 18. tah, čili já musím odehrát ještě jednu misi mimo. Ale to až mnohem později. Až za zlo. Nechcípli už náhodou Gimli Legolasa Aragorn dvakrát? Paradoxně tu není někde vidět Rohanská armáda, není tu nikde vidět nic navíc. No ale my se uvidíme tedy u bitvy u Minas Tirith a to někdy příště. Takže zatím čau.